Co jste teď dělali? Vy jste teď dělali test? Jo. No a jaký? Jako trénovali jsme, jak se to nazývá na sedu a o hlavce. No, a víš, jak se to jmenuje všechno? No, úplně všechno ne. Jo. A teď maminka platila sekeru, kolik si platila? 125 korun. Cože, 125 korun si tady utratila? Co pak si měla dobrého? A co si dávala dobrýho? Co pak to bylo? Pirel, čipsy. Nevědáme. Pirel, takže čipsy. Tak co si zdávala? Ananuka. Ale a včera jste měli bobříka nějakýho večer? Já jsem tam nešla. A proč? Protože tam zazděný mamfír. Že nemáš co? Že je tam zazděný mamfír. Jo, zazděný, jo. Jo, aha. Znáš, jo? Ne. Toho pána. Ne. Starýho. Ne. Nechtěl, když byla druhá zpět, byla velká. Tak tam, poslouchej. Tak Němci nechtěli odejít, on tady zůstal, tak... A nechtěl umřít, aby ho zastřelili, tak se tam zazděný. Tak hlavně mi řekni, jak se ti tady líbilo. Spaní dobrý ve spacáku. Zvládali jsme. Fakt? I klusali. A klusat budeme teď u Karoliny. A na jakým koníkovi? Já jsem měla občas rýšu, potom Vix, někdy Fanny. Jste to střídali, vy? Já jste viděla na krásky. Wow, to je takový, tak to je paráda. Někdy Teresky. A tady ten pes, jak se jmenuje ten? Car. Jak? Car. A to už nějaký starý, viď? Jo, nemá zuby. Nemá zuby, jo. Tak tady to trošku. Máš někde flašku na pití? Paráda. Hlavně, že je dítě spokojený. To je priorita.